Bezprostřední reakce. Já jsem ten pořad několikrát viděl a vcelku se mi líbil, protože je živý, rychlý a tak jsem si říkal, že se rád přijdu podívat. Ne, nemám, sebemenší, to jako to by asi byla chyba, ne, abych ji měl. No já pana Krause trochu znám, takže vím, že se s ním vždycky hezky povídá, že je to člověk, který je vzdělaný, chytrý a hbitej. Takže takhle. To snad už ani ne, na to už mám věk.